Oui. C'est toi, Stalin, là-dessus, c'est bon. Quand t'es là où tu nous bats, parfait. Ah, ça fait dommage, c'est belle, tu connais. Il tient en même. Ouais, au Touché. premier. Ty jsi šel teďka jak s VHčkem. Cože? Ty jsi šel jak s VHčkem, jsi spodělal do zdi a teďka si pomáhal odsvědovat přes tu zeď, ne? Pohodka Luster, já jsem taky velký cheater. Taky cheateris. A s tou druhou to poslal. Se podívám na svoje a na moje skore. Kolik si, že budu podívat. A tak chci jít gol 4, tak vyřešil. Já jsem Len. Já jsem si zde. No jasně, tady jsi gol 4 takhle. Je tam jeden. Jo, bomba. Mi to ukazuje. Jo, je tam bomba. Ano, a nějaký koket, vole. Bomba drop. Piče, fuj. Pojď ma vyhodit do šachty, Miki. Či ubeješ, vole, pojď. A tady ujebu všechny, vole, s tou autonomou. Hej, tu je, kurva. Že mám 16 HP. Víš, to je to, kurva. Už to budeš střílet. Je. Kokot. Angel. Kasa. To je to, kurva. Akačko! Ne! Já chci zabít toho kokota. A zabije Mikyho. On mě nahitoval, už jsem jenom 16. Píče. Pěkný, kuku. Bou. Joj, prepáč. Oh, výborně, vole. Tak právě jsi nám prohrál, to va? Aha. Další dostal, 7 minut. 7 minut, to je slušný, já co už tu, jo. Jo, no. Ty dobrá jsem, tvoje. Já zastavuji, máme spoždění, jo. Aha, bot. Bacha, bacha, bacha. Tak ne. Ten bude můj, jo. Můj! Tady máš, vole. Krása. Ty vole, myslím si, že ho dostanu já, vole, no nevadí. No. Bože. To byl směv. Angel, proč si myslíš, že ti trošku jebe? Angel, prečo si myslím, že ti nie je trošku jebe, ale riadne? Protože... neviem. Protože ti jebe. Ešte myslíš, že downeš? Čože? Jasné, že downiem. Ešte si dáš rank down. Kolik musíš mít prohrát, aby ti spadl rank? 20? To je jak kdy záleží, jak moc hraješ. Respektive, jak moc špatně hraješ. Jdeš hrát? Ještě? Nejdu už, ne. Era, chceš pod s náma. Jdu ven s kamarádem, který musím tady dát celou dobu a pak si můžeme dát další ještě. Prečo Janinku? Janinka ti písal, že chceš hrať? Janinka těžko půjde hrát, že Janinka dneska jde konvoj. Mějte se, čučo. No, tak já ti zoberem Eru. Mám ho pozvat. Jo, v Eurotracku, jo? No. Mhm, jedou konvoj dneska, prej non-stop 12 hodin, nebo jak to říkala. A prečo hral oni, jak sa volá... Matrix Far Cry? No. Protože jdou až v 8. A potom majú ťahať 12? Od 8 do 8 rána? Mhm. Aha. Počkej, oč jde vôbec v tom Eurotrack simulátoru? Nič, proste jazdíš a robíš zákazky takisto ako v reáli. Ale robíš to v hre. Ale... A dostávaš love za to, hej, za tie zákazky si kupuješ garáže ako firmy, tie si vylepšuješ, zväčšuješ kapacitu garáži až na 6 kamionov, 6 plus ty, hej, no, ale v ostatných máš po 6, hej, proste keď no, si ostatné. No ale tam ten Eurotrack Simulator má, ne? Áno. Tak ja to môžu zahrať. No, môžeš ho vyskúšať. A potom tam máš, čo tam máš? Potom si kúpiš kamiony, aké chceš značku, hej, vylepšuješ ich skiny, pičoviny, kokotiny, najmeš si
nejakých šoférov a proste ty si jazdíš tiež a oni ti vlastne produkujú keše na singly. A na mulťáku v podstate riešiš to isté, len akorát, že to hráš ako mulťák. Hej. Na mulťáku to máš to isté, ako keby si hral ten singlač, len proste tam nemáš bežnú premávku, máš tam len kamionistov originál hráčov. Zdar. Zdar, zdar. Sme ťa nevedeli dočkať, jo. Dalšieho si vráta mám potáhať na Goldmova. Kurva. Ja, jsem si... O, ten má krásný skin na M4, ten si beru zdarovo. Který? Takový oranžovo-černý, jmenuje se... Atomic, ale. Atomic, jo. Atomic! Tak dlouho jsem s ním vydržel. Škoda, že to není tak, vole, že prostě nejdeš garu na zemi, ten skin si třeba můžeš, vole, za nějakou zvýhodněnou cenu vzít. To by bylo hodně blbý. A tamhle. Ale do piče. A vola, který zašaškujete a já zabije. To by byla hodně velká pičena, kdyby si měl Johnny za 200 Eček a teď každý někdo přebral za 10 euro třeba. Ne, tak já si nemyslím, že tam bude jakože 90% slova, ale prostě víc. On stejně za pičena. No, tak jako, no. Možná. No tak ty kusko a to mi tohle nejde. Jo, tak já jsem ho ještě neviděl, ne? Já myslím, že mají tu novou stromy 200, ty vole. Za těch 400 eček. Miki! Ano. Dostaneš teraz odo mňa. Ne, však ty z něm zabil jednou. Dobre, nebudem, berem vestu. Teraz uniem. Hneď dopredu ich upozorní, správny chlapec. My sme všichni prekvapení, vole. Dobre, už som chytil granát, vole. Plant. To bolo rýchle. Ešte sa mi to napkal. Čau. Kurva, ja sa zaseknul od nás! Jeden. Dva dos banánu, jeden má minus 60. CT. Dole. Druhý. Kamion. Tekunda. Má tři hity. Tak to, tři HP. Já jsem tady chtěl Blacky. Já vím. Budem ma srať, volaký čurák. Čo chceš? Hlíza. Tam ho máš na zemi. Já ho mám chytat, ty vole? Ano. A já mám... Kupíš už první kolo, já si prděl. Tak já zatím. Čo, Digla? Čo, Kačko? Ano, po blbej atáčko. A? Ale vieš, tu nie. A tam ešte jeden. Napravo. Brilo. Zdali veškým za tú hlavu. Je tam, je tam, je tam. Na plente! Počkaj, počkaj, počkaj! Pohodia, aj tak sme dostali 3 pade. Ja som bol vietičky. No iste. Kam? Bekina se rozehrál.
v baráku je. Já jsem podupal. Na city. Dva já se tady pojdu. Ty hovano. Kdo jsi? Jaj, aha, on... Era? Ty hra s nami? A prečo mi píše, že kdo si? Tento účet, na ktorom hráš. Ak ja si na Steam. Ja som mu psal na Facebooku, že som si tie pridal, vole. Kurva, ak cítnu. A ja. Všichni cítli. Ja prišiel s dvoma pečkama. No môžem vypokyť. Enzo. Ach, toho sa nemá mapa. Dobrý, skoro som trefil. Pome B, pome B. Ho sme tam neboli. To je lídr, bo. Čisté. Nic nevidím. No. Pohne zem, cítim. Možím. Tam pohne zem, cítim, kurva. Je... V ruinách. Avo. Tam City. Na City. Ze City jde. On má 30 jenom minus. MB? Kde je MB? Nevím, se učí psát teprve. V ruinách AVP. Už ťa chcú reportu. Krása. Ďakujeme za AVPčku. Ideš ho, hoď. Hoď, hoď, hoď. Chceš aj drop? Už nemám. Jeden preskočil. Vykúkal, pikoval mi na banáne. Kde? To som ja, to som ja vedel. Áno, zatiaľ mám... ...pýro. Lepiem, a? Pádam čistý, B. Čisté, cez city. Slepí sa granáta, mi vaký dobrý. Který by nadal defuse nějakým zázrakem. Defuse. Ty debil sprostý, jebnutý! Zabil si mi ho. Ja som o ňom vedel, jak tam zliezol. Ja som si ho z druhej strany išiel šaškovať. Ok, tak ja chcem hrať. Hej, hraj. Ja proč som zase poslední? Ale iné zatiaľ mi nehaj skore, aspoň v popredí. Ne. Neký skočinky. Ty vole, dík. To si nezasloužím, vole. On nás vypnul. Nie len na prázdno strieľam. Koľko všetky tri, čo som vystrieľal presne tam, kde som chcel.